Strana 31, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle nákresu vypočítejte obsah obdelníku. Vypočítejte obsah obdelníku. Hm. Asi bude nutné si připomenout ten vzorec. Takže obsah S a obsah obdelníku vynásobíme sousední strany. Sousední strany jsou různě dlouhé, proto tady bude. A krát b. Tak, a dáme se do úlohy A. Obdelník hm, pojmenuji ho A, B, C, D. Potom strana A měří 5 cm, strana B měří 1 cm. Pokud mám počítat obsah, použiji vzoreček A krát b, protože to odpovídá mému obdelníku. S rovná se a teď dosadíme. Za A 5 cm krát, za B dosadím 1 cm, 5 cm krát 1 cm rovná se 5 cm, ale pozor, čtverečných. Tak úloha B. No, nemusí se každý obdelník jmenovat ABCD, že ne? Může se jmenovat K, L, Potom strana K rovná se 4 cm a strana L rovná se 3 cm. No a co s výpočtem? Tady žádné A a B nemám. Já tady mám K a L jako sousední strany. No tak vůbec nevadí, když ten vzorec bude vypadat S se rovná K krát L. Dosadíme 4 cm krát 3 cm. 4x3, 12, pozor, centimetrů čtverečních. No, tohle pojmenujeme O, P, R, S, aha, pozor, strana O neměří, není uvedená v centimetrech, ale v milimetrech, strana O měří 60 mm a strana P měří 20 mm. Tak, když budu chtět vypočítat obsah, jak bude vypadat upravený tenhle ten vzoreček tak, aby odpovídal tomuhle obdelníku. Hm? O krát P. Tak. S rovná se. Dosazujeme 60 mm krát 20 mm. A kdo to dokáže rychle spočítat? 6 krát 2. 1200 nuly k tomu, tato a tato, 1200 mm čtverečních. Tak, řešení, zkontrolujeme, 5 ano, 12 ano, 1200 mm čtverečných také. Tak, co jsme se naučili, nebo spíš procvičili, procvičili jsme se ve výpočtech obsahu obdelníků.